Cezary. Nejdu kladivo, jak se z ostřelačkou rozloučím, to je sná věc. Týka nechci. Něco z kýho ukáž, hele, portky ty vole, no. To se vyklatí. Vole, ty debil jeden. Kurvenej, vole. Jsi až prdel s raketou, to mě tady bude šutit prostě, kámo. Snad nemyslíš ani vážně. Ježiši, co je tady to za hru? Raketometem, kámo, ještě si to v kapech není. Počkej, vážně mi jeden celý, že jsme zabili raketometem. Když pominu ten skoro headshot snipe, co si dostal z heaviny. A jo, v pohodě.